V Číně sice vládne autoritářská komunistická strana, to ale neznamená, že tu nemají žádné jiné politické strany, alespoň teoreticky. Čínská média minulý týden oznámila, že nový čínský vůdce Xi Jinping se setkal s předsedy osmi nekomunistických politických stran. Jsou mezi nimi skupiny jako Čínský demokratický svaz nebo Demokratická strana čínských rolníků a dělníků. Všechna tato uskupení však kontroluje pracovní oddělení Sjednocené fronty, které spadá pod ústřední výbor komunistické strany. To prakticky znamená, že tyto ostatní strany nemají žádnou nezávislost. Tahle mezistranická spolupráce je jen faleš, je to opravdu jen diktátorství. Vůdci v těchto takzvaných politických stranách jsou buď tajní členové komunistické strany, nebo je tam komunistická strana pošla, financuje komunistická strana a musí se řídit jejími instrukcemi. Agentura Sinhua tvrdí, že těchto osm stran mělo ke konci roku 2011 přes 800 tisíc členů. Sitin Pching měl údajně naslouchat jejich návrhům v hlavních tématech jako zlepšování stylu práce a posun v ekonomické přeměně státu. Vůdce zejména tvrdí, že komunistická strana zlepší kooperaci mezi stranami a systém konzultací s nimi. Komunistická strana o tomhle ve svých dějinách vždycky hovořila, ale v různých dobách to znamená různé věci. Během krvavého zásahu na náměstí Tianmen v roce 1989 se všech těchto osm stran ukázalo a podpořili stranu. Údajně mají reprezentovat veřejnost, ale jsou spíše jako loutky ovládané komunistickou stranou. Sitin Pchinga doprovázel při setkáních s ostatními stranami Lin ten je bývalým tajemníkem Chutint H. Teď dostal za úkol vést oddělení Sjednocené fronty. Mnozí to viděli jako krok zpět v jeho kariéře, ovšem někteří analytikové mají za to, že roli Sjednocené fronty nelze v žádném případě podceňovat.